Ale jsme v Unii. Tvářte se všichni šťastně. To je dotací Evropské unie, prosím vás, tohle štěstí. Kdyby jsme ty sedačky dali do sběru, se sem vlezli. No, to se nás změnilo. Teda nevypadalo, že se sem vlezete. Ale jo, to je normální rekord Guinnessův. Děláme samé rekordy, máme trávné rekordy na to, kolik se nás vyjde na chatu, nebo to, kolik se nás vyjde. A do jedný postele. Budeme se tvářit, dělej. Máme všechny děti? Ano. To pošlu do Unie, tohle to. To je cestovní ruch ke Krkonoší.